Prajem vám dobrý deň. V sieni ústavy už v týchto chvíľach začína európska diskusia o migrácii s Filipom Pilkingtonom, Lucasom Chancellerom, Markom Malagutým a Omarom Saifom. Ale aj tu v štúrovom salóne nás čaká veľmi zaujímavý program. Konkrétne pôjde o inšpiratívny panel pre stredoeurópanov a nie len pre stredoeurópanov. Budeme totiž hľadať esenciu stredoeurópskeho konzervativizmu, a to v diskusii, ktorú bude moderovať redaktor konzervatívneho denníka Postoj Jozef Majchrák a bude diskutovať s českým konzervatívcom Andrejom Duhanom a poľsko-československým konzervatívnym intelektuálom Macejom Hručajom. Teraz už odovzdávam slovo Jozefovi Majchrákovi, aby predstavil viac aj diskusiu, aj hostí. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Pekný deň vám všetkým želám. Ja poviem niekoľko viet, teda ešte ku každému z našich hostí. Prvý po pravej ruke je Mačej Hručaj, ktorého si väčšina z vás asi pamätá ako veľvyslanca Poľskej republiky na Slovensku. Momentálne Mačej pôsobí v Centre transatlantických štúdií CEVRO univerzity v Prahe a zároveň ako komentátor, publicista spolupracuje s Postojom a s českým týždenníkom Echo24. Andrej Duhan je právnik, autor knihy Konzervatívne revolúcie a zároveň spoluautor podcastu Notorické konzervy. Dobre, na úvod, keďže to už nechcem veľmi zdržiavať, lebo toho času nemáme veľa, tak len jedna veta k dramaturgii. Máme približne hodinu, takže asi pol hodinu to bude moderovaná diskusia z mojej strany a pol hodiny bude priestor na vaše otázky z publika. Páni, ja som si teraz v rámci prípravy na túto debatu pozrel opäť viaceré vaše texty. Vy obidvaja veľa píšete o tom, ako sa v posledných 2 dekádach zmenila politika, ako sa menia tie tradičné deliace čiary, tradičné štiepenia medzi ľavicou a pravicou alebo iné, ktoré už dnes nefungujú. Moja prvá otázka je vlastne taká, že kde v tejto transformácii, v tejto zmene je vlastne konzervativizmus. Môžeme začať aj trochu globálne, potom sa posunieme k tej strednej Európe. Pán Duhan, vy používate aj taký pojem, že noví a starí konzervatívci. Čiže vlastne kto sú to noví a starí konzervatívci? Dobrý den. Za mě ten pojem noví a starí konzervativci se dá plus minus napasovat na ty noví jsou ty národní konzervativci, ty starí jsou ty liberální konzervativci a je to ten rozdíl mezi teda tou novou pravicí a starou pravicí. Ta stará pravice odchází, vesměs je volebně neúspěšná a ta nová pravice teda nastupuje a je volebně úspěšná obvykle. Za mě ten největší rozdíl mezi těma dvěma směrama není ani tak na úrovni nějaký politické filozofie a často ani ne na úrovni nějakých konkrétních politik, ale ten největší rozdíl je, že ta nová pravice je radikální. Je radikální, velmi ambiciózní, agresivní a je anti-establishmentová. Radikální v prosazování konzervativních hodnot, konzervativních politik, radikální v nabourávání té institucionální dominance toho levicového liberalismu, nabourávání těch mantinelů veřejné diskuze, který ty levicoví liberálové nastavili, vystavili. Neomlouvá se, nevadí nálepky, fašismus, rasismus, a je radikální proti tomu liberálnímu establishmentu a liberálnímu konsenzu, který z toho prava je, řekněme, neoliberální a zleva je to progresivismus, který v tomhletom souhrnu ten konsenzus přivedl ty západní společnosti, nebo západ jako celek na pokraj zkázy, abych tak řekl.
tematicky to čo znamená? Že ako keby, že to ťažisko tých tém, s ktorými tým konzervatívci dnes pracujú, sa posunú niekde od ekonomiky ku kultúre? Ano, tak to je to dominantní. Uvědomění si, že ten ústřední zájem konzervatismu je společnost, ten společenský řád a vlastně v tom nejširším slova smyslu ten liberální řád vlastně obsahuje málo toho konzervativního a taková ta tradiční zavedená poučka, že konzervativci jsou obhájci řádu, jsou establishmentoví v tomhletom smyslu. Za těchto okolností znamená, že obhajují vlastně liberální řád, liberální politiky, liberální establishment. A to je ten největší rozdíl, protože ta nová pravice tohleto naprosto odmítá, chce agresivně obsazovat ty instituce a ten liberální řád jako bourat. Matej, ty s týmto delením predpokladám, že súhlasíš, tak ti len doplním otázku. Prečo k tomu došlo? Prečo sa to vlastne deje? Prestala tá stará pravica, ako hovorí pán Duhan, ak teda aj ty vnímaš podobne, môžeš prijať túto terminológiu, že prestala zastupovať konzervatívnych voličov? Alebo konzervatívne zmýšľajúcich voličov? V podstatě ano. Tady je klíčová otázka je rozdíl ani ne tak nějakých výchozích pozic, ale rozdíl, jak se to říká, já se teda omlouvám primárně, že budu jako Polák na slovenské konferenci hovořit česky, ale snad si s tím nějak poradíte. Rozdíl toho, co se hezky slovansky říká mindset. To znamená když už budu používat tvoje označení, starý konzervativismus je myšlenkově defenzivní, je postavený na tom, že má poskytovat určitý korektiv, nějakou prostě korigovat ten nevyhnutelný vývoj pokroku v uvozovkách. To znamená v určitém smyslu akceptuje, že je ideologií nebo přístupem defenzivním a v podstatě menšinovým. Zatímco dnes máme do činění spíše teda s novou pravicí, která ten prostor chce dobít zpět a naopak chce tu dominantní nebo hegemonickou pozici si získat. Na čem může stavět, je přesně to, co jsi říkal, to znamená posun vlastně toho ideového, nikoliv ideový posun elektorátu, ale posun toho politického spektra. Vlastně směrem od očekávání voličů. Patrick Deneen to nazývá nějakým instinktivním konzervativismem prostého lidu, v uvozovkách, omlouvám se za tu frázi, který v určitém okamžiku dospěl do stádia vlastně, nebo ocitnul se, teď mluvím o tom všeobecném sentimentu, takovým tím, to, čemu se říká občas zdravý rozum, common sense anglicky, ocitnul se vlastně za okrajem přijatelné, respektované politické debaty v oblastech, jako je rodina, jako je některé hodnocení některých klimatických politik a tak podobně. Najednou se ten takzvaný přístup zdravého rozumu našel mimo spektrum toho, co reprezentovaly ty tradiční politické strany na pravici. A v okamžiku, když vlastně ta tradiční pravice v určitém smyslu to pole vyklidila, tak se otevřel prostor pro ta nová hnutí. Ďakujem. Sme stredoeurópsky panel, takže to skúsim tak skonkrétniť na tie krajiny, o ktorých vy viete veľa rozprávať. Pán Duhan, kto je dnes v Česku konzervatívec? Je to časť ODS, ktorá sa k tomu verbálne hlási? Je to KDU, ČSL? Alebo sú to motoristi? Alebo aj SPD, ktorá tiež niektorými týmito témami operuje? Takhle, určitě to není ODS ani KDU, to je celkem jistý. Tam jsou nějaký lidi samozřejmě, kteří mají zdravý instinkty ještě, ale ty strany se posunuli právě k těm pozicím toho, co jsem tady nazval tím liberálním establishmentem.
A co se týče té strany opozice, nebo respektive nastupující vlády, z toho hlediska, jak jsem to tady popsal, se nedá říct, že ani jedna strana, že by byla národně konzervativní. V tomhle směru tady v Česku to není úplně institucionalizovaný. Ale třeba motoristi jsou strana, která podle mě má k tomu teoreticky nakročeno. Oni vlastně, jak je to nová strana, tak ještě zřejmě dojde k nějaký profilaci a tam je, řekl bych, rozdíl, nebo ta cesta, kudy můžou jít, je právě cesta toho národního konzervatismu a nebo, co tam je, co já vnímám, že tam je hodně silně zastoupeno, je taková ta, a to je v Česku velmi taková jakoby mýtická teze, jako ta stará ODS 90. let, jo? Což není národní konzervatismus a uvidí se, jakým směrem se ta strana vydá. Já to nevím, jo? Ale doufám, že teda půjdou tím směrem národního konzervatismu, protože myslím si, že ten revival starý ODS, že to není ani moc jako voličsky atraktivní, není to voličsky atraktivní pro mladou generaci, protože prostě ty lidi se narodili potom a právě ten prvek té schopnosti té nové pravice oslovovat tu mladou generaci, ne v každé zemi, ale je to určitá charakteristika, která je těm konzervativcům vlastní a dodává to tomu celému tomu hnutí národně konzervativnímu velkou energii. Možno taká otázka ešte na vás, ktorá bude takou dobrou case study, že prečo nepovažujete za konzervatívnu stranu napríklad KDU-ČSL? Tradičnú kresťanskú stranu, ktorá sa k týmto hodnotám hlási. No takhle, oni v některých těch kulturně etických otázkách jsou konzervativní, jo, ale v celku ta strana je vlastně liberální. Jo, je hodně zásadní je podle mě postoj k Evropské unii. Dneska nelze být podle mě konzervativec a schvalovat současnou podobu Evropské unie. Jo, to je podle mě naprosto vyloučeno a KDU je vlastně typově pro Evropskou unijní strana. Pak třeba taková ta agenda boje prostě proti dezinformacím, která vlastně často sklouzává k potírání svobody slova. To na tom lidovci jeli hodně, takže já tam vidím jako málo nějakých průniků s tím, co já nazývám nová pravice. Ďakujem. Mačej, kto sú konzervatívci v Polsku? Je to PiS, je to Konfederácia, sú to obidvaja? Aký je v tom rozdiel? Ta polská situace, ta výchozí polská situace je úplně jiná. Česko tím, že vlastně patří mnohem více do západní Evropy svými dějinami a vývojem společenské struktury, tak má to dilema, to rozdělení mnohem více podobné západní Evropě, zatímco v Polsku konzervativismus má prostě jiné kořeny a jiný příběh než v západních buržoázních zemích, jestli to můžu tak říct. Prostě v zemích, kde většinově tu jakoby národotvornou skupinou společenskou bylo měšťanstvo. V Polsku to tak nebylo a to do jisté míry ovlivňuje i podobu té společnosti a politiky až do dnešní doby. Proto v Polsku vlastně není to štěpení, od kterého jsme začali a které, jak říkám, sedí na většinu západní Evropy i na Spojené státy. To znamená ten rozdíl mezi starými konzervativními liberály a novými a tu novou pravici nebo novými národními konzervativci, o které mluvil Andrej, protože v Polsku ty konzervativní liberálové nikdy nebyli. V Polsku vlastně v tomto ohledu je relativně unikátní, ačkoliv by se podle mě daly najít i nějaké průniky se Slovenskem. To znamená, tam konzervativismus po roce 89 vzniká už tehdy
jako hnutí nebo jako politická síla, která je de facto národně sociálně konzervativní. To znamená, není tam nikdy ta fáze propojení ze zájmy, já nevím, globálního kapitalismu v uvozovkách. Vždy je tam ta sociální komponenta je velmi silně zapojena a vlastně dnes můžeme sledovat trend, který, nebo v jistém smyslu v tuto chvíli zbytek Evropy dohání Polsko. To znamená, tak, jak je rozdělena polská politická scéna už delší dobu, tak teď toto rozdělení začíná být běžné v celém, nebo v celé řadě západoevropských států. A samozřejmě v Polsku na té pravé straně vidíme už určité rozčleňování nebo diferenciaci mezi těmi jednotlivými subjekty, kde máme za sebou 8 let vlády práva a spravedlnosti, které v podstatě dalo by se popsat v těch národně konzervativních kategoriích, jak je nastínil kolega Duhan, ale vlastně tím, že 8 let bylo donuceno, 8 let bylo u vlády, tak samozřejmě vlivem vnějších okolností, vnějších tlaků se určitým způsobem mainstreamizovalo, to znamená muselo dělat politiku, to znamená dělat ústupky, dělat kompromisy, nějakým způsobem se najít v té mezinárodní situaci, která byla vůči a je stále vůči všem národně konzervativním vládám velice nepřátelská. Ještě navíc ve složité bezpečnostní situaci vyvolané ruskou agresi na Ukrajinu a tak podobně. To znamená, ona v tuto chvíli se vlastně posunula relativně blízko toho pomyslného středu. Teď nemyslím ideový střed, ale myslím funkční střed toho rozdělení politické scény. A samozřejmě našla si už své vyzývatele z pravé strany, kteří jsou podstatně otevřenější v tom, jak se k té nové pravici hlásí, což je strana Konfederace, kterou zastupuje třeba dnešní host konzervativního summitu, pan místopředseda Sejmu Krzysztof Bosak. A ještě, aby to bylo ještě zajímavější, tak vlastně už i ta jeho strana Konfederace začíná, nebo vznikají soupeř, který je ještě víc doprava a ještě více vlastně se snaží stávající řád kontestovat. Takže v tom segmentu pravicové politiky v Polsku je teď docela velké pnutí a bude to docela zajímavé, jak se to vyvine. Ďakujem pekne, však tam v Polsku sú tie rozdelenia, teda ešte zrejme vychádzajú aj z nejakého iného pohľadu na nejaké tie historické tradície a podobne, ale to sa možno k tomu dostaneme neskôr. Moja otázka, možno opäť na teba, ale potom aj na pána Duhana je taká, že ako je pre ten dnešný konzervativizmus alebo pre ten nový konzervativizmus dôležité vlastne náboženstvo, hlásenie sa k náboženským hodnotám. Je to ešte vlastne nejaký zásadný faktor, ako to bol v minulosti, alebo vlastne sa to už veľmi oslabilo? To záleží, o které společnosti hovoříme. Tam, kde existuje stále silný náboženský křesťanský proud v rámci té společnosti, tak tam ten nový konzervativismus má relativně snazší výchozí pozici. To je případ Spojených států, to je případ Polska a to teoreticky by jako vlastně v jistém smyslu mohl by být i případ Slovenska, ačkoliv je to prostě ten vývoj je trochu jiný. Co je samozřejmě příznačné, že v rámci té opozice mezi establishmentem, liberalismem, jakkoliv a těmi novými hnutími, tak se k nějaké formě křesťanských hodnot hlásí vlastně i uskupení, která původně tu svoji DNA, genealogii s křesťanskými hodnotami toho moc společného nemají. Nemusím vám to tady na Slovensku vysvětlovat, že?
A konec konců vlastně, když si poslechnete Andreje Babiše nebo Karla Havlíčka nebo Tomia Okamuru, tak oni tam taky začali jako sem tam na různých místech ty křesťanské hodnoty trousit, ačkoliv jejich, jak říkám, životopis prostě je nemá s tímto světem nic moc společného. Protože, a teď proč to tomu tak je? Je moc zajímavá knížka Festung Europa polský politoložky Moniky Bartoševič, která říká, že vlastně celá ta vlna nové pravice vyplývá z pocitu toho, čeho ona říká ohrožení kulturní bezpečnosti. Ona používá pojem kulturní bezpečnost jako ekvivalent vlastně národní bezpečnosti v tom jako vojenském policejním smyslu, ale kulturní bezpečnost jako pocit té společnosti, že je u sebe doma a že je si jistá svojí identitou. Reakce na ten pocit ohrožení je posilování té identity, to, že prostě ta nějaká národní pocit, nějaké národní společné identity se intensifikuje a v tom okamžiku vlastně ta společnost sahá po nějakých osvědčených vzorech, nějakých osvědčených prostě základech a znova, i když jsou třeba pozapomenuté, i když už nehrají v tom každodenním životě tak velkou roli, tak najednou se stávají vlastně užitečným spojujícím prvkem. No a v případě evropských společností jedním z těch základů, i když třeba jsou to společnosti velmi sekularizované, jako ta česká nebo francouzská, tak je samozřejmě ten komponent křesťanský. Ačkoliv velmi často je to právě takové jako vágní navazování na nějaký svět, kterému ty lidi už často ani moc nerozumí. To samý. To samého. Dobre. No, já v podstatě s tím souhlasím, nebo úplně s tím souhlasím. Za prvý záleží společnosti. V Česku určitě nemá velký potenciál nějak se explicitně odvolávat na křesťanství a na víru. To není dobrá cesta. Ale obecně právě ten národní konzervatismus hodně lpí na identitách, nejenom těch národních, ale vlastně i té civilizační identity. A to křesťanství je samozřejmě zásadní pro formování západu a západní civilizace, takže je přirozený, že se k tomu ty národní konzervativci obracejí a právě je to zase jeden z těch bodů vymezování se proti tomu liberálnímu establishmentu, který vlastně všechny ty historické identity zpochybňuje. A v podstatě ten proces je tady, jak byl popsán. Akurát bych, nevím, jak to bylo míněno, znělo mi to trošku jakoby s despektem vůči některým směrům a lidem, kteří se k tomu hlásí. Já si myslím, že to i nevěřící člověk, ateista, může, pokud není úplně zaslepený vůči křesťanství, může, respektive musí uznat ty křesťanské základy západu a v podstatě se k ním nějakým způsobem hlásit. A to je třeba ten pojem, ten kulturní křesťanství, to třeba používá Viktor Orbán a to si myslím, že je něco, co třeba má šanci i v Česku. To nebylo míněno s despektem, je to, jak říkáte, jako přirozená cesta, spíš jde o to, že občas ta jako totemizace, nazvěme to, křesťanství pro věřící lidi jako není úplně snadno přijatelná, protože vede jako k něčemu, co mohou vnímat jako zneužívání vlastně něčeho, co není inherentní součástí politického boje k tomu politickému boji. Spíš mě šlo o to, jenom ještě jedna doplňující poznámka, vlastně v těch zemích, kde ta křesťanství není už tu jakoby primární referenčním bodem, řekněme, pro tu společnost, jako je česká nebo jako je francouzská, tak vlastně je nahrazováno tím, jak bych to řekl, zase to zazní s despektem, já mám prostě jenom takový ironický způsob komunikace, jako kult zdravého rozumu.
Konec konců Robert Fico se k tomu odvolává taky často, když před 14 dny byla konference v Praze společnosti svatého Vojtěcha vlastně, tak tam se hovořilo několik zástupců různých těch novopravicových uskupení z celé střední Evropy a tam vlastně ten zdravý rozum byl nejčastěji používaným pojmem, což je takový ekvivalent vlastně toho, o čem jsem říkal na začátku, nějaké té inherentní konzervativních sklonů průměrného člověka a je samozřejmě zároveň i takovou hezkým návratem ke kořenům konzervativismu. Vlastně Edmund Berg, když píše jako ty základní spisy, ze kterých potom se vyvíjela konzervativní tradice, tak ten common sense používá přece jako výchozí bod. Já bych ještě jednu věc k tomu měl, co si myslím, že může být možná paradoxní, ale myslím si, že jen zdánlivě, že ty národní konzervativci, když třeba často nevycházejí přímo z nějakých katolických kruhů a kořenů, jsou schopni tu agendu prosazovat líp než ty starý tradiční křesťanské strany. Padla tady ta Amerika, kde vždycky ty evangelikáni byli silnou součástí té republikánské voličské koalice, ale vlastně reálně tam to byl spíš takový ten, jak se říká v angličtině, jako pay lip service. Reálně nic neprosadili a nejvíce jim toho podařilo i řekněme v nějakém jakoby smyslu obsazování toho veřejného prostoru až s Donaldem Trumpem, který samozřejmě v těch některých těch křesťanských kruzích zbuzoval odpor, anebo stále možná někde zbuzuje odpor, ale vlastně ten tah právě těch národních konzervativců na tu institucionální dominanci pak sebou nese i třeba ty křesťanské priority, to, jak Trump ustál tu nominaci na ten nejvyšší soud. Já si myslím, že tam by se standardní republikán sesypal a ta konzervativní většina v tom nejvyšším soudu by nebyla. A teďkon série rozhodnutí, který ten soud, mimo jiné teda Roe versus Wade, ale i další věci to dokazuje. Posledné dve otázky z mojej strany, obidvom a položím ich naraz. Prvá otázka, ten nový alebo národný konzervativizmus často čelí kritike kvôli tomu, že je často antisystémový a ak už teda sa mu podarí uchopiť moc, tak zvykne mávať autoritárske tendencie, ako príklad sa uvádza Viktor Orbán, teda keď sme pri strednej Európe, tak asi otec tej konzervatívnej revolúcie v strednej Európe. To je prvá otázka, že či tam nie je toto, že čo s touto kritikou. A druhá otázka, že či ten starý konzervativizmus v zmysle toho liberálno-konzervatívneho konzervativizmu je už mŕtvý, alebo ešte môže prísť nejaká jeho renesancia, napríklad v súvislosti s nejakou vážnou ekonomickou krízou alebo spoločenskou krízou. Tak teda odzadu, já doufám, že mrtvý je a že už se nevrátí. Respektive může se vrátit jako taková umírněná forma až potom, co to ty národní konzervativci ovládnou, obsadí ty instituce a celý ten společenský řád posunou víc do těch konzervativních pozic, pak možná bude prostor zase pro nějaký umírněnější přístup. To je moje přání a myslím si, že bez ohledu na moje přání, myslím si, že ten trend jde tím směrem, ty liberálně konzervativní strany nasoukaný vlastně u toho středu ztrácejí elektorát. Jo? Ten budoucí politický střed je mezi tou novou pravicí a novou levicí. Je to vidět v Americe, je to vidět ve Francii, kde ten střed vlastně i ty starý gólisti, ten Macronův ten radikální střed vlastně se rozpadl, jo? A je to prostě mezi opravdu velmi silně vyprofilovanýma konzervativcema a jako v podstatě radikální levicí. Jo? A to v každém tom státě je to v nějakým procesu, někde je to míň, někde je to víc. V Německu ještě stále nějakým způsobem dominují třeba ty strany pravého, levého středu. V Británii tam vidíme, jak prostě Reform nahrazuje Toryje, strana zelených vytlačuje Labour.
Jo, a vždycky je to ta radikálnější varianta té pravice, respektive levice. A rizika, teda ta kritika? A ta kritika, takhle, ty národní konzervativci mají ten autoritativnější styl řízení je nezbytný, protože oni přicházejí do institucionálního prostředí, kterému dominují liberálové. A vlastně oni mají na výběr, jsou to soudy, média, nadnárodní organizace, všechno je vlastně dominovaný tu ideologií toho liberálního establishmentu a jedině koncentrace a síla u té exekutivní moci jim umožňuje se proti tomu nějak vymezit a něco změnit. Jo, protože když to neudělají, tak se nechají unášet v proudu toho liberálního establishmentu. To je to, co se stalo u nás. Petr Fiala jako politolog, jako autor se dá zařadit jakoby na konzervativní pravici, ale jako premiér určitě ne, protože odmítl vystoupit proti té institucionální dominanci a to sebou nese autoritativnější způsob řízení a koncentraci moci, co největší moci u té exekutivy. Samozřejmě v mezích ústavy. Ďakujem, Mačej. Tie isté otázky. No, já v podstatě můžu se podepsat pod tím, co řekl kolega, a je samozřejmě pak to ale, nebo to pokračování, to znamená, co s tím dál, protože já souhlasím s tím, že máme trend vyhrocování té polarizace, který, teď neříkám slovo polarizace jako kritiku, to je prostě přirozený následek toho, co bylo předtím, to znamená naopak zužování mainstreamu, naopak toho, že ta prostě politické soupeření chybělo a tím pádem voliči prostě, kteří se necítili zastupování tím mainstreamem, tak si začali hledat tu svoji reprezentaci na v úvozovkách okrajích, to zase neříkám jako negativum. Ale reálným následkem je určité posilování vnitřního napětí v rámci společnosti a otázka samozřejmě, jak to napětí chceme vyřešit a jestli máme nakonec nějaké jiné způsoby, jak to napětí vyřešit, tak najít nějaký nový způsob společenského konsensu, jiný než občanská válka. To myslím, že je třeba tohle brát v potaz a mít to nějakým způsobem v hlavách. A jiný než nastolení zase hegemonie druhé strany, protože ta druhá polovina národa nám nezmizí. To jsou všechno jako validní otázky, nad kterými měli bychom uvažovat a které za mě třeba ta polská zkušenost rozhodně přináší jako země, která je o několik let dopředu tady před evropským průměrem v té míře vlastně znepřátelení těch dvou hlavních táborů. A co byla ta první, promiň, ta otázka? Ďalšia otázka bola, že či je ešte možná ako keby renesancia toho starého. No a to je vlastně, ano, tím odpovídám vlastně i na tu otázku číslo 2, to znamená není. Není, protože není možná renesance toho starého, protože on byl zatlačený do pozice toho mainstreamu. Tak viděli jsme to všude v západní Evropě. Nejdříve proti sobě soupeří pravý střed a levý střed. Nad otázkami, řekněme, dílčími, administrativními, technickými politika se vyprázdňuje, už neřeší zásadní otázky, ale řeší, jestli bude daň prostě 17% nebo 18% a tím se uzavírá jako politický konflikt. Vyrůstají tedy ty alternativy na obou okrajích a najednou ty dosud soupeřící strany pravého a levého středu, prostě CDU versus SPD, zjišťují, že pokud chtějí dál vládnout, tak musí vládnout spolu v koalici, protože už nemají jiný způsob, jak získat většinu. A to bohužel je osud
většiny těch tradičních stran pravého středu. Naposledy teď na to vlastně doplatila česká ODS. Takže jejich návrat podle mě není reálný. Co je reálný, je vyčlenění se v rámci té nové pravice nějakých stran, které budou spíše právě hledat nějaký nový způsob, nový konsensus v rámci společnosti spíše než ten konflikt vyhrocovat. A to je příklad třeba Giorgia Meloni a Fratelli d'Italia a vlastně toho, jakým způsobem ona ty poslední 3 roky italskou vládu vede. Jestli to bude úspěšný, nebo jestli Giorgia Meloni skončí stejně jako Gaulliste a CDU, CSU, to pro mě není jasné a nechávám to otevřené. Já bych ještě rád doplnil jednu věc ohledně toho společenského konsenzu, protože je často právě těm národním konzervativcům vyčítáno, že rozdmíchávají ty kulturní války, ale tak to není. Ten rozpad toho společenského konsenzu na západě, toho liberálního, a to, že prostě stále větší a větší segmenty společnosti se v rámci toho, jak v té kulturní rovině, tak v té ekonomické rovině necítí, se s ním nestotožňují, je fakt. Jo? A jenom chvíli trvalo, než někdo ten fakt nabral a začal s ním pracovat. Jo? Obecně jsme v nějaký, jako z hlediska nějakého dějinného cyklu, na konci dominance liberalismu, která tady začala po druhé světové válce, kdy ty totalitní ideologie, fašismus, nacismus zdiskreditovali některé hodnoty, ke kterým se konzervativci teoreticky hlásí, jako třeba autorita, lojalita, kolektivní identity. Od 60. let ten liberalismus začal dominovat a po pádu Sovětského svazu to byla hyperdominance a tohle to končí a teď prostě nastává doba, kdy se formuje ten nový společenský konsenzus a do toho střetu je potřeba jít naplno, aby v tom novém konsenzu bylo toho konzervativního co nejvíc. Jo? To je ten základní, jako bych řekl, rámec, ve kterým se pohybujeme. Určitě, když jsem mluvil o novém konsensu, tak jsem zdůrazňuji to slovo nový, to znamená, to není návrat k tomu původnímu, protože ten původní byl vlastně unesený jednou ze stran toho ideologického konfliktu, takže to jsem myslel, když jsem o konsensu mluvil, nicméně, abychom žili a mohli fungovat, tak nějakou formu řádu, který uznává celek, potřebujeme. Ďakujem vám páni. Teraz je priestor na vaše otázky. Ja len čisto technicky predstavte sa a nech sú to stručné otázky, nie dlhé komentáre. Nech sa páči. Tam bola prvá ruka, nech sa páči, povedzte. Posledná rada, vy. Áno. Ďakujem. Michal z Bratislavy. Nech sa. Som veľmi rád, že poznám naživo pána Ruce, lebo veľmi rád čítam vaše články na Postoji. Konečne, hej, ďalších poznám. A moja otázka je takáto. Vidím tu jedno veľmi vážne rozdelenie konzervatívnych síl a dalo by sa stručne povedať, že jeden smer predstavuje poľský a druhý predstavuje maďarský. A je to práve rozdelenie cez vojnu na Ukrajine. A toto delenie je samozrejme aj v Čechách, aj na Slovensku a v ďalších krajinách. Otázka je, čo s tým, lebo ja si myslím, že je veľmi dôležité to nejako prekonať a nájsť spoločnú cestu a spoluprácu a je to až bytostne dôležité. Takže celá otázka. Ďakujeme, vyzbierajme ich viac, bude to možno rýchlejšie. Tých otázok Michal Čop je, nech sa páči, vlastne vedľa. Ďakujem, tak ja už som bol predstavený. A moja otázka teda je, že čo to znamená teda pre budúcnosť konzervativizmu, možno, že aj špeciálne by som bol rád, keď ste sa dotkli Slovenska, lebo u nás je tá situácia trochu iná, ako je v tých ostatných krajinách stredoeurópskych. A myslím teraz hlavne v súvislosti s tým, čo ste hovorili ako posledné, hej? Že teda ten starý konzervativizmus, kebyže končí, nikto z vás nevidí možnosť, že by sa nejak vrátil. Hovoríte o nejakom novom konzervativizme. Čo to znamená pre konzervatívcov v Strednej Európe na Slovensku? Znamená to, že
a špeciálne na Slovensku, lebo v ostatných stredoeurópskych krajinách vznikli nové strany, hej, ktoré reprezentujú tú novú pravicu. V Česku sú to možno motoristi, v Poľsku je tá konfederácia. Na Slovensku nemáme nič také. Na Slovensku máme vlastne KDH alebo potom nejaké strany, z ktorých ste hovorili, že odrazu sa začali hlásiť k tomu konzervativizmu a tak ďalej. Takže čo to pre nás znamená? Dobre, odpovieme na tieto dve. Matej, asi na teba bola tá prvá, ten rozdiel Polsko-Maďarsko a na obidvoch tá druhá otázka. Polsko-maďarský spor se netýká se, řekněme, vnitřních kulturních či evropských otázek. V tomto ohledu polští konzervativci a maďarští měli poměrně blízko k sobě a poměrně spolupracovali. To, co je rozdělilo, je samozřejmě pohled na bezpečnostní situaci v Evropě a na to, čemu se říká prostě renesance nebo návrat ruského imperialismu jakožto významný faktor organizující mezinárodní vztahy a bezpečnostní vztahy v Evropě. To jsou samozřejmě dvě různé roviny, protože když se bavíme o sporu konzervativců a liberálů, tak se bavíme o vnitřních záležitostech jednotlivých společností, plus minus. Úroveň prostě národní bezpečnosti je něco jiného a je pro každou tu zemi, pokud v ní vládnete v tom okamžiku, je vlastně nadřazena, protože abyste mohli řešit spor konzervativců liberálů, tak musíte mít vůbec ten samostatný stát. Proto opravdu ten polsko-maďarský spor v tomto okamžiku vlastně toho zásadního rozdílu v pohledu na rusko-ukrajinskou válku vygradoval a v podstatě znemožnil nějakou užší spolupráci, protože to byla otázka primární a existenciální. Nicméně prostě svět se mění a události se dějou, jako říká základní poučka politiky. A situace dnes, už víc než 3 roky skoro 4 roky po začátku ruské agrese, je už prostě jiná. Teď je těch jako rozehraných her na té mezinárodní šachovnici mnohem více a podle mě to otevírá i prostor najít si nějaké společné body, ve kterých spolupracujeme, viz třeba evropská politika, zároveň s vědomím rozdílu, které máme třeba v hodnocení vlivu Ruska, to podle mě lze udělat, ale samozřejmě ideálním stavem by bylo, kdyby došlo tady k nějakému konsensu a za mě ten konsensus je prostě jasný. Pokud chceme fungovat jakožto Západ a říkáme si, že jsme západní civilizace, tak zároveň musíme si střežit tu svoji hranici před barbary za branami. Tečka. Tak pán Duhan, na vás možno tú druhú otázku, tá budúcnosť konzervativizmu, že ako to vlastne zmení tú politiku? To Slovensko. Áno, bol tam slovenský príklad. Hej. Ano. No tak to je těžká otázka, že? Úspěšná politická síla je vždycky nějaká teze, idea a ty tady jsou. Pokud se bavíme o národním konzervatismu, tak to jakoby není žádný tajemství. Jsou tady ty politiky, samozřejmě vždycky je to potřeba nějakým způsobem přizpůsobit na tu kterou zemi, ale v podstatě ten národně konzervativní přístup a ty priority jsou v zásadě zaměnitelný. Je tady i nějaký přístup zase těch úspěšnějších národních konzervativců v jiných zemích. A ta druhá noha je prostě personální. Jo? To musí vzít nějaká osobnosti, které budou schopný to věrohodně těm voličům prodat. A na to neexistuje, řekl bych, žádná rychlá nebo nějaká jako zkratka, jak to udělat. Prostě se musí najít nějaká dostatečná
řekl bych, avantgarda, která se toho nebude bát a to téma uchopí, nebo témata národního konzervatismu. Tady, jak to já vidím na Slovensku a v Česku je to jenom o něco málo lepší, zatím není dostatek národních konzervativců. Když se podíváte na takové základní rozčlenění názorového spektra v české a slovenské společnosti, tak ono je vlastně hrozně podobný a je tam jako velká většina v segmentu, který sociologové nazývají tradicionalistická levice, což je ve většině zemí Evropy vlastně přirozený zdroj vlastně voličů pro národní konzervativismus. Problém je v tom, že vlastně jak v tom českém, tak v tom slovenském kontextu tato skupina je do velké míry obsazena uskupeními, které jsou spíše rázu. Jejíž důležitým prvkem identity je určitá nostalgie za minulým režimem, když to řeknu zjednodušeně. One samozřejmě mají potenciál se vyvíjet. Uvidíme, jak se vyvine vlastně současná česká vláda. Nakolik jakoby dokáže, nebo nakolik se projeví ten změnící se svět v jejím programu, nakolik bude Andrej Babiš 2, je odlišně od Andreje Babiše 1. Nicméně je prostě tady klíčová otázka získat si ten elektorat, o kterým se říká tradičně levicový, odpoutat ho od nějaké postkomunistické nostalgie a spíše ho jaksi nadchnout pro ten nový, pro výzvy nového světa spíše než žití v nějaké nostalgické minulosti. Nech sa páči, nech sa páči. Ďakujem. Slovenská ľudová strana, Andrea Linku, Jozef Sásek. Ja by som mal na pána Rucaja otázku, ako sa mladí Poliaci doposiaľ alebo do budúcna mienia vysporiadať s územnými stratami, o ktorých upravilo Poľsko Winston Churchill a Stalin na Jalskej a postupinskej konferencii. To by ma zaujímalo. A potom je tu veľmi dôležité povedať to, že pred 16 rokmi, keď sociálna demokracia Smer na čele s Ficom a Pellegrinim vyhrala, mala jednoliatú vládu, tak urobili prevrat tichý, že zrušili, že politické strany, ktoré sa účastnia, to veľa Slovákov nevie, vo voľbách nemajú právo stavať delegáta do ústrednej volebnej komisii, ale túto ústrednú volebnú komisiu stanovuje Fico. Čiže je tu obdoba zriadeného Národného frontu, čo nám je známe, kedy komunistická strana... Ja vás poprosím, aby ste sa rešpektovali, lebo to už je viac komentár ako otázka. Toto mám potom otázku ako pre obidvo. Neberte to vzorom, evidujem, ale aby tam sa hlásila, myslím, že pani... sa páči, dáme tiež teraz 2 otázky. Ano, tak dobrý den, Katalin Deme, MCC Brusel, Matias Corvinus, Collegium Brusel. Já bych měla otázku, tak nadvazovala by na vaši vedlejší větu Macej o tom, že režim Viktora Orbána je osocován jako autoritární a vím, že to není vaši mínka. Ale esenci toho režimu je právě, jak získávat elektorát, že spája klasické levicové hodnoty, levicového sociálního státu, podpora rodiny, podpora mládeže a tak dále, s tou pravicovou nacionálně konzervativní ideí. A pro mě je to trošičku zvláštní, že tenhle model není adoptován víc ve střední a ve východní Evropě. A proč vlastně? Nech sa páči. Já se taky nad tím podivuju, že není víc adoptován u nás a i v jiných zemích, protože je to ten vítězný model. Já si myslím, že pokud teda budu mluvit za Česko, tak tam je na straně český pravice nebo českých konzervativců, tam je prostě strašně silný ten liberální proud, který právě tady tuhletu, řekněme, pragmatickou sociální politiku, kterou bych i v případě toho Viktora Orbána odlišil od takový ty tradiční welfare sociální demokracie, která prostě
plošně rozdává. V tom Maďarsku mi to přijde, že to je hodně vázaný na práci a to jsou podle mě pilíře té sociální politiky, té nové pravice, která je právě mnohem sociálnější, protože je to obrovský kus elektorátu, který si tím získává. U nás v Česku je prostě problém s tím ideový odpor vůči tomu, že to je prostě čistá levice a to dělat nebudeme. Myslím si, že éra dominance národních konzervativců v Česku přijde, kdy se smíří tady s tou tezí, akceptujou ji a vlastně budou nějaký míře napodobovat ten model maďarský, který ale i v té ekonomické rovině, jako jak jsem říkal, není čistý socialismus, tam jsou i třeba stran zdanění, jako jednoznačně, řekl bych, pravicový elementy, takže je to určitý mix a to je ta cesta té nové pravice. Jo, to já zcela souhlasím, jakoby větší, aktivnější role státu v tvarování ekonomiky a ten sociální aspekt je klíčový znak. Konec konců v Polsku těch posledních 8 let vlády vlastně Práva a spravedlnosti přesně tohoto se týkalo. To znamená, Polsko je poměrně silně kapitalistická společnost, individualistická společnost, která nebyla zvyklá na to, že stát může projevit nějaký zájem o své občany, když to tak řeknu. Takže proto ta změna, kterou přinesla Práva a spravedlnost, byla hodně zásadní a kterou vlastně, a natolik zásadní, že i ta současná liberální vláda už vlastně se toho bojí dotknout a víceméně pokračuje v mnoha ohledech v té sociální a ekonomické oblasti u svých předchůdců. O autoritarismu mluvil kolega, nevím, jestli v souvislosti s Maďarskem, mluvil o tom, že vlastně národní konzervativci, když přicházejí k moci, tak prostě potřebují exekutivní moc, aby mu vůbec mohli změnit ty instituce, do kterých vstupují, protože jinak vlastně mění se jenom vedení, zatímco celé jádro systému zůstává nedotčené. Otázka na Polsko a územní ztráty z druhé světové války, která sice tady úplně nepatří, ale odpověď je jednoduchá nijak. Jako neplánuje s tím něco dělat. Je to 80 let, došlo ke kompletní výměně obyvatelstva. Já sám, můj děda se narodil kousek na jih od města Lvov, takže můžeme o tom z nostalgii vzpomínat, ale to je tak všechno, co s tím dělat lze. A co je správné s tím dělat, pokud nechceme probouzet v Evropě nějaké démony, které bychom asi nechtěli probouzet. A byla tam ještě otázka na volební, přiznám se, že nevyznám se moc v volebních zákonech Slovenska, jediný, co můžu říct, je, že nechápu, jak 30 let nemůžete vlastně, a ani mi přijde, že se o tom nevede žádná diskuze, změnit ten nesmyslný systém, ve kterým je celé Slovensko jeden volební obvod, což mi jako politologovi přijde jako totální zvěrstvo a věc, která strašlivě degenerativně, negativně ovlivňuje politický systém v zemi. O tom byste se měli vážně bavit. Ďakujem. Posledné 2 otázky. Čas nás tlačí, takže jedna bola tu a pán v okuliároch sa hlási už do čiu. Ospravedlňujem sa, ostatní potom po debate budú mať priestor. Nech sa páči. Dobrý deň, Matúš Haga. Dovolte mi nadviazať na otázku Michala Čopa, ktorá sa týkala Slovenska. Tá diskusia, ktorá sa odohráva na Slovensku, je, že či kresťanskí konzervatívci môžu spolupracovať s bývalými komunistami, ktorí sa hlásia k národnému konzervativizmu. A tá väčšinová odpoveď je, že kvôli personálnym dôvodom nie. Súhlasíte s týmto? Súhlasíte s tým, že by teda kresťanskí konzervatívci z personálnych dôvodov a povedzme z dôvodov spravovania štátu nemali spolupracovať s bývalými komunistami a mali by počkať na personálnu výmenu, možno v národno-konzervatívnom, širšie chápanom prostredí? Ďakujem. Ďakujeme, nech sa páči. Nesouhlasím, pokud ten politický zisk, nějaký hypotetický z té spolupráce je pro ty křesťanský konzervativce natolik zásadní a důležitý. V takovém případě si myslím, že to ospravedlňuje spolupráci s kýmkoliv.
Přitom Ja len tu trošku teraz vyhupnem z úlohy moderátora, lebo ja si myslím, že tá definícia Smeru, lebo ten ste mysleli, ako národných konzervatívcov, že ona nie je presná. Ja s ňou mám naozaj problém, lebo oni niekedy tie témy využívajú, ale tá strana je podľa mňa DNA tej strany je niekde inde. DNA tej strany je niekde inde a dôkaz toho je aj to, že akože najväčšie možno spory jeden aktuálny a druhý, ktorý nás čaká medzi národnými konzervatívcami a nejakým tým zvýškom sa bude týkať o veci, ktoré presadzovala Ficová vláda. Ten jeden spor bol o reformu školského zákona, ktorý poškodil cirkevné školy a ten ďalší spor, ktorý zrejme príde s veľkou určitosťou, bude o novelu občianskeho zákonníka, ktorá obsahuje viaceré progresívne body, ktorý zúrivo zatiaľ pretláča práve minister Smeru. Takže tá definícia Smeru ako národných konzervatívcov akože trošku to krývá podľa mňa. Já s tím souhlasím. Levice nemůže být národně konzervativní, směr není národně konzervativní a i celý pojem konzervativní levice je nesmysl. Já jsem mluvil o ad hoc spolupráci, pokud ten cíl je dostatečně adekvátní. A posledná otázka, ja sa ospravedlňujem, ale toto som cítil potrebu vysvetliť. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne a ste mi nahrali na smeč, lebo to som sa chcel opýtať všetkých troch, teda aj moderátora. Hovorí sa, moje meno je Dušan Pekár, som z Bratislavy. Hovorí sa, že keď chceme sa vyvarovať chýb, ktoré vznikli z minulosti, potrebujeme ich poznať. Tak chcem počuť váš názor. Vy ste pomenovali staré konzervatívne strany. Čo urobili, akú chybu staré konzervatívne strany tým, že niektoré zanikli a niektoré strácajú svojich voličov? Chcel by som vedieť teda tie hlavné chyby, ktoré urobili v minulosti tie konzervatívne strany a ešte tá dootázka, aká konzervatívna strana na Slovensku zastupuje konzervatívnych voličov? Ďakujem. Ďakujeme, nech sa páči, páni. No tak k té první otázce je to v rovině kulturní, ekonomický. V té kulturní rovině je to akceptace té levicově liberální dominance a prostě smíření se s tím levicově liberálním konsenzem, který tu společnost ovládá. A v té ekonomické rovině po finanční krizi, po krizi eura, je to stále se přidržování těch neoliberálních konceptů. Tohleto dohromady vlastně nemá žádnou voličskou poptávku, proto ty strany upadají a no, tak. A vlastně ten elektorát, který ještě třeba mají, to je nějaký dojezd, to je prostě tradice, typově třeba CDU, jo, to je jenom strana, která ještě jako nezažila ten pokles, ten úpadek, tak jako třeba ty gólisti ve Francii, nebo Toryové, nebo ta stará podoba republikánské strany. Jo, je to jenom otázka času. Vždycky každá politická strana musí hájit nějaký segment společnosti a ta středopravice nehájí nic. Mačej, poprosím ťa stručne, lebo už dostávam. To je neochota vystoupit z hlavního proudu ve velké zkratce. Proto, jestli můžu navázat na vnitroslovenskou diskuzi, vlastně mě poměrně pozitivně zaskočila schopnost KDH před měsícem nebo 2 měsíci už z toho hlavního proudu jako najít tu odvahu z něj vystoupit s celou složitostí situace, kterou chápu, ale nicméně vlastně byl to na stranu v jistém smyslu starého konzervativismu, byl to krok poměrně odvážný, uvidíme, jak to s nima dopadne. Pani, ďakujem vám veľmi pekne, ďakujem. Ja si myslím, že v čistej podobe tu asi takého reprezentanta nenájdeme. Snažia sa o to viacerí, ale už by som to nechal na debatu možno po diskusii. Ďakujem Andrejovi Duhanovi. Ďakujem Mačejovi Ručajovi. A samozrejme ďakujem všetkým vám, ktorí ste prišli na túto debatu. Pekný deň ešte.
A ja zase ďakujem Jozefovi Majchrakovi, vďaka. A teraz bude program bez prestávky pokračovať 2 panelmi. V sieni ústavy, čiže vedľa, už každú chvíľu začne panel s názvom Ako čeliť demografickej zime, udržateľná prorodinná politika. Takže kto chce ísť na túto tému, tak do sály ústavy. A tu v štúrovom salóne už o pár okamihov začneme diskusiu Nové bezpečnostné výzvy v strednej Európe. Diskusia bude pod patronátom našich partnerov z českej organizácie Patrimonium Sancti Adalberti. A teraz už len počkáme na výmenu hostí a začíname.